Páň a dámové, a jich to ménějky alebo vícejky uvedel, tak tady máme ostrihaného kuchťu tot. Ostrihaný kuchťa. A Pitris. A momentálne sa nachádzame. Nachádzame sa v Bratislave na ťažkém komiksalónu. Na komiksalónu v Bratislave. Je to niečo jak Game Expo, my tomu říkame Istropolis, tady s chalaňama. A ideme vám to tu. Z čeho sa tu... Mají strašne silné energetiáky. Mají tady strašne silné energetiáky doma. Tady stretem momentálne troch rebelánskych, tak 4, 5, 6 rebelánskych fanúšku a jeden a tré z nich sú úplne že draplaví fanúšci, crazy elders. Povedz svoje meno. Michal. Eduardo. To je Pitris, to nezajímá na, to sú chcánce. Adrián. Jak? Adrián. Ty si či
On ukradl zbraň. OK, toto jsou naši fanoušci z Crazy Elders. Kdybyste byli na Istrokoně alebo Comic Salóně, jak se tady můžete zkuknout, tak určitě vy nás jste tady stretli. OK, můžete odkázat něco celkovo vašim, dá se povídat teoreticky, kamarádům, fanouškům našim? Sledujte Elders. Nevím. Nevíš? Ne, tak povedz, no. Jak si to tu užíváš? Tak pohodě. Tak se tu krásně? No. Darí se ti? No, hej. Tak to je dobré. A ty co odkážeš? Dajte odběr a like. Čuli jste ho? Čuli jste ho, chalera? Je to frajer. Je to frajer, je to rebel! Je to rebel! Dobré, díky, chalani. A jak jste vydrželi až sem, tak uvidíte Happy Chrisíka. Tady Chrisík. Hráme Metal Slug. A moje jméno nepozná, počkej, to hraju, nevím, čo vymyslí. Hraju na starý, klasický, japonských automato, starou dobrou kontru. To je Metal Slug. It's totally awesome. Bože! Chobotničky! To jsou... Nevím co, hríby! Páni a dámové, a ak jste vydrželi až sem, tak uvidíte tajnou, možno nedostupnou, možno chvílkama agresivnou, kuchťovou chvílku na kamere. Yeah! Zdarek jsem měl tady kuchnické, kde jsi adres? No, jsme teďka nepoznáváte, proč mám krátké vlasy, ale jsme na Istrokoně a první noc se moc nevydařila podle mých plánů. Usnul jsem jako první, samozřejmě. Ale dneska ne, dneska je tady Pitris. Tady leží úplně znavený chudáček. Vy ho asi nevidíte. To je co přeba. Snažím, aby tě bylo vidět. Píči to píči. A dárk, který už chrní nějakou tu hodinku na pusty Supermana. Než kdokoliv jiný. Vidíte se na něj, jaký křehký chlapec. A to samé hodně lidí tady okolo. Killer ještě nespí. Nevím, do jaké míry to jde vidět. Ale... Gamesite tady má svůj stánek a tam už všichni spí, ale my jsme rebelové, my tady ještě jsme vzhůru. Peťa vstal, je to rebel. A už zase leží. OK, takže tohle je asi poprvé a doufám, že naposled, co nahrávám sám. Zarek si mě. No,